zavolají k sobě. Nechci mít na pohřbu šumaře, dám přednost před smutečným maršem. Bluesové smutné kytaře. Ahoj, ahoj, všichni fanoušci Let's Play, mého, vašeho, našeho Let's Play. Já vás vítám u dalšího dílu. Jestli to je číslo 18, tuším. O to až tak dneska nejde, protože se stala jedna moc špatná věc, a to je, že jsem těžil tady někde dole v dolech. To teda, oni jsou dvě už špatné zprávy. Jedna, že jsem těžil a nechal jsem si nastavený normální mod. Tím pádem se tu začali spavnovat zombíci a půlku, nebo vlastně skoro celou vesnici mě vyvraždili. Přišel jsem do vesnice a zjistil jsem, že to mám použít dva vesničany. Takže to mě opravdu dostalo a musel jsem uronit slzu. A dlouho jsem to rozdechával. Naštěstí už se začaly množit mezi sebou, takže teď už jich tu je daleko víc, než jich bylo. A druhá špatná věc, to je ta, že jestli víte, tak jsem u sebe měl dva krumpáče enchantovaný. A měl jsem u sebe spoustu železa, spoustu zlata a spadnul jsem do lávy. To byl další takový osudový okamžik dnešního dne. Takže hned na začátek tyhle dvě špatné zprávy. Mezitím teda jsem ještě stihl udělat molo. Doufám, že se vám líbí. Já jsem ho teda stavil na kameru, ale pak jsem si řekl, že to tam dávat nebudu, že to je zbytečné. Takže tak, takže to je prostě pro začátek, abyste byli trochu v obraze, co se tady vůbec stalo za masakr. A většina mých vesničanů prostě zemřela. Já samozřejmě na to nejsem pyšnej, ani nejsem rád, proč se to stalo. Proč jsem to dovolil a neochránil jsem je. Ale jednou z věcí je, že tu mám dýni. Což je fajn. Takže bych si určitě vyrobil golema. Vzal bych si tenhle ten chleba a rozdělil to trošku na novo, protože jak říkám, přišel jsem o krumpáče, o meč, o lopatu a tak dále, takže je to teď takové trošku komplikované. A no prostě o spoustu věcí, no. Takže koukám, že mám jednu dýni, železa mám dost a co jsem to chtěl říct? Oh, pardon. Já bych spal. No, to je jedno. Takže my jsme udělali golema dneska pro vesničany. Ale teď mě napadá, že vlastně já z té dýně bych mohl získat semínko a že bych si těch dýní mohl vypěstovat víc. I když je pravdou, že já až tak jako po dýních jako netoužím. Já získám 4 semínka dýně. No dobrá, to obětujeme. Vezmeme si kostní moučku, trošku je popoženeme ty semínka. Počkáme, až tam vyroste dýně. Já nemám vlastně pohrabáč, který by asi na ty semínka byl potřeba. Takže já myslím, že tu nějaký byl, že o ten jsem nepřišel. Ale nejsem si tím úplně tak jist. Tady, výborně. Takže ten máme. A jdem si tady někde zasadit pár semínek. Nevím, kde teda. Někde ve vesnici, aby nás to tady nerušilo. Raz, dva, tři, čtyři. Pomůžem tomu tady trošku. Tak, výborně. Takže tady necháme růst zatím. A zatím, co je v plánu? To bohužel nevím, protože mě ta smrt těch mých vesničanů hodně moc dostala a takže vlastně vůbec jsem neměl, nebo prostě nemám náladu, nebo jsem vůbec plány jsem úplně zrušil, protože to opravdu nemělo cenu. Takže teď mě napadá jediná možnost a to je trošku zvelebit vesnici, jestli mám štěrk, mám tu ještě nějaký štěrku. Ukaž se. Tak asi nemám, tak to nevadí.
Jdeme dál. Tamhle vidíte můj deed point, tamhle ten červený, já ho asi teda vypnu, předpokládám, waypoints, deed point off, ten opravdu nepotřebuju vidět furt. Koukám, že se nám asi smívá, já jsem si nevyrobil lopaty, který jsem si vyrobit chtěl. Takže omluvte můj zmatenost dneska, prostě velice nepřipravený díl a ještě ta smrt všech těch lesníčanů, takže navíc, pokud se nepletu, měl jsem tam vlastně všechny jakoby druhy těch vesničanů. A teď mě tam vlastně běhají akorát ty bílý s těma hnědejma, takže nevím, jestli třeba se i pak domnožejí ty ostatní, nebo jak to jako funguje, což teda vůbec nejsem rád. Takže tak prostě no. Je mě to hrozně líto, že se tohle to stalo, prostě jsem přišel do vesnice a vidím, že jsou všude rozbitý dveře. Vidím jednoho vesničana, jak stojí na kraji tamhle u moře a kouká, asi koukal nebo truchlil za své bratry. Takže tak, jestli to vezmu tudy asi. Asi stejně nebudu mít dost štěrku, takže půjdeme ještě natěžit nějaký štěrk. Abychom měli tady na náš chodníček. Příští díle taky se určitě vrhneme do rozšiřování vesnice, protože nevím, jestli to, ale začaly se jakoby množit vesničení, což je super, ale nevím, jestli v takové míře, v které bych chtěl. Protože předtím jsem jich to měl opravdu už spousty a líbilo se mně to prostě, když ta vesnice žije lidma. Navíc, až se s nima bude moc dát obchodovat, tak aby to bylo zajímavější, takže z tohohle důvodu by to určitě chtělo prostě tu vesnici rozšiřovat. Já teda mezi tím to tady trošku doupravím ty chodníčky a tak dále. Samozřejmě nebudu mít to štěrku, takže jak říkám, dole vím o nějakých nalezištích, kde něco je. Tu svíčku zatím ničit nebudu, protože známe se, jak to pak dopadá. Možná trošku upravím zvuk. Takhle by to možná mohlo být o něco lepší. Tak. Protože štěrku bude určitě málo, toho není nikdy dost totiž. Jak jsem tak pochopil při budování chodníku, vždycky štěrk prostě nemáte rádi, protože vám spadá na hlavu akorát, ale když se vám pak hodí, tak je opravdu užitečný. Takhle pěkně chodníček tady bude pro vesničánky, aby se dostávali dál a dál hloubš do vesnice, kterou budeme rozšiřovat. Tak mě napadlo, že bych někde mohl udělat nějaký centrální náměstí vlastně, odkud by se ta vesnice jako taková rozrůstala. Počítal jsem s tím, že bych asi rozbil tadyhle tu farmičku a někde tady kolem těch zvířat by tady do kolečka bych udělal jakoby takové nějaké jako náměstíčko, aby tady byla nějaká centrální část toho a takhle by se postupně stavěly domečky jako dál, aby to prostě mělo nějaký jako řád a smysl. Takže to jsem chtěl říct. Teď se půjdeme podívat semka do našich dolů a trošku to tady poštěrkovat. Jo jo, tak když kopete, tak nesnášíte štěrek, ale pak když se vám hodí, tak je fakt užitečný. A láva teď na mě zase poteče, že jo? Nebo ne? O, hodná láva. Tady máme furt naše ultra diamanty schovány. Nevím, vytěžíme je teda, až budeme mít asi ten lepší krumpáč, jak jsem sliboval. Nikdy je z jedných těch prvních dílů, teď nevím, kterou chodbou půjdem. Tady už je další chodba, panečku, já jsem docela kopal, koukám. Ale teď kde je štěrk najít? Tady ho je spousty. Takže si ho tady půjčíme. Nepředpokládám, že bych ho vracel, ale půjčíme. Tak, fajn. Tamhle, jak vidíte, ten zelený bod, ten mám bod akorát, že jsem totiž ještě vlastně, jak jsem zemřel, tak jsem vlastně začal pročišťovat jednu, no prostě doly. Ne doly, oni to vlastně nejsou doly, no prostě jeskyně. Říkejme tomu jeskyně, začal jsem pročišťovat jeskyně a dal jsem si tam radši bod, který mě pak teda zachránil, protože jsem se nezrodil u své postele ve svém domě, ale zrodil jsem se úplně někde, nevím, prostě někde takhle asi 1000 kostek daleko. A hrozně jsem se vylekal, protože jsem si říkal, že už vesnici svůj nikdy nenajdu a tahle mapa zanikne. Ale
Naštěstí jsem si uvědomil, že jsem si dal ten waypoint, takže podle toho jsem to našel. Takže to byla moje velká záchrana. Já mám stack a 44 kousků, to už by mohlo stačit, si myslím. Takže to byla moje velká záchrana. Děkuji tady minimapce mojí, že mě jako zachránila. Opravdu užitečná věc na tyhle situace. Takže tak, jak říkám, opravdu jsem takový trošku rozrušený z té smrti všech těch vesničanů a fakt mě to hodně vzalo, protože jsem měl moc rád a moc mě to mrzí, že tam jich tolik poumíralo. Takže tak, no. No nic, nemá cenu prostě brečet nad rozlitým mlékem a ne, že by teda vesničení byly mlíko, ale prostě tak, no. Takže se dojíme. A vrhneme se tady na náš chodník. Jo, přesně takhle jsem to dát nechtěl. Jo, jo, jo. Co dýně? Už vyrostly? Jo, už tam jednu vidím. Takže se půjdeme vrhnout na golema. Doufám, že si teda ještě pamatuju, jak se staví, nebo jak se to dělá. Jo, takhle. Tak, chodníček mají vesničani. Co, bydlí tady někdo? Jeden, dva. Kluci, kluci. Vás už musím pořádně chránit, protože ještě jedna takováhle nehoda a nebudu tady mít ani jednoho vesničana. Tak, máme tady dýni. Super. Tak. Golem se nám určitě bude hodit. Možná, a vidíte, zase je tady. A vůbec nevím, jestli se spadnu jako tady někde u toho chodníku. Já u sebe nemám meč, takže půjdeš rukou, kamaráde. Přitom si myslím, že ty světel to je spousty, když samozřejmě člověk to jako pořádně neodhadne. No a do vody jsem tě zahnat nechtěl. Tak. Ale fakt nevím, kde se jako můžu spawnovat, nebo jestli přepavou vodu a když to se mi nějak nezdá. Protože světla to je opravdu dost a to je jedno. Řešit to teď nebudem, vyřešíme to někdy v příštím díle. No, další kluk. Tak pojď. Ach jo, pojď. Zemři už. Jestli se spadnu asi někde tady doma, takže já si to tady budu muset osvětlit, i když torči je tu dost, a tak nechápu, proč se tady spawnujete. No nic, jdeme si pro železo. Uděláme golíma. Pokud se nepletu, potřebuju raz, dva, tři, čtyři, pět bloků, diamantový. Pět ironových bloků. Takže asi... Takhle, pět ironových bloků, výtečně. Iron tenhle ten si schovám a jdeme na golema. Aspoň to bude nějaká trochu ochrana před těma příšerama. Tak, nevím, proč jsem mu neudělal už nikdy dřív. Což mě teda mrzí. Raz, dva, tři, čtyři, takže oni vlastně staží jenom čtyři bloky. Tak, a máme ho tady kluka. Tak hodnej buď, jo? Hodnej. A chraň je tady, jo? Jasný? Jo? Jasný? Tak jo, fajn. Takže náš úkol dnešní byl splněn. Máme golema. Navíc se nám rozednívá, pokud koukám dobře. Takže si tady dáme, přesuneme tadyhle tu torčku. Navíc ten zombík se spanul někde tady, což nechápu. Takže sem dám radši ještě jednu torčku. Vyměníme tady ten grass block. Tak, to bychom měli, fajn. A co dál, co dál, co dál, co dál? Tamhle nám vyrostla další dýně. Jo, tohle to bych mohl spravit, ale já nemám plot, ale tak tenhle ten rozbiju a dám ho sem. Doufám, že nám mezi tím mě všechny zvířata neutečou. Tak pojďte. Oh, ha, nemůžeš. Teď jsem tě dostal, co? Ne, tady byl problém s tím, že já, jak jsem tady měl tenhle ten blok, jestli si pamatujete, někde tady, byl blok a ten malý vesničan na něj skočil, udělal hop a byl vevnitř. A ven už jsem vlastně nedostal. Takže vznikl takový trošku problém, no. Ale to nevadí. Takže jsem ho musel z toho vysvobodit a...
A tak to bylo prostě. Takže tak. Tak fajn, co dál, co dál, co dál. Teď nic nenapadá, co bychom mohli dělat. A aby to nebyl nějaký super nudný díl, tak bychom mohli postavit nějaký domeček třeba pro vesničany z toho materiálu, který tady máme. Tak, co? Trošku nám to laguje, nevím z jakého důvodu. No tak. Cobblestone bude určitě potřeba. Tak. Uděláme asi cobblestonovou střechu. Máme tady netrpřiky, máme tady i dřevo, který si vezmeme. Tak, to bychom měli. Jo, mám jenom jeden level, takže už jsem jich měl asi 5 nebo 6, takže všechno jsem přišel v té lávě. Takže fakt takový krutý díl dneska trošku. A dřeva máme dost, takže ještě si vyrobíme dveře. Mohli bychom udělat nějaký dvojdomek, takže radši si uděláme takhle dvoje dveře. Takže to bychom měli. A jdeme na stavbu. Bychom ještě dnešní díl nějakým způsobem využili. Tak, kde to postavíme? Jestli už třeba tady, aby se stěhovali i takhle jako ke mně blíž vesničaní, nebo nevím, jak totiž oni se jako budou chovat, no. Toť otázka. Aby nám to zase tady nehyzdilo ten náš barák nějak extrémně. Takže uvidíme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tady aby to nešlo do farmy. Navíc tady už chodník nepůjde, takže to zalomíme tady. To jsou 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nějaký takovýhle baráček, jednoduchý. Tak, já u sebe nemám schodnice, nebo schody, schodnice. To je jedno, takže si ještě dojdu udělat schody. Ještě se najím mezi tím. Tak. Doufám, že už do příštího dílu vymyslím něco úžasnějšího než stavění baráčků. Tak, schody. Kolik jich budeme potřebovat? 8. To bude bohatě stačit, protože potřebujeme, předpokládám, jenom 2. Tak. Tak. Takže jeden schod, druhý schod, tak. Podlaha dřevěná? Ano, asi jo. To si myslím, že je takový nejjednodušší materiál. Startech prkýnek. Raz, dva, tři. Já předpokládám, že mám sklo, nebo teda mám asi sklo někde v bednách, takže se tam skočíme pak mrknout. Co to bylo? Hop. Hop, tak. Takže ještě tohle uděláme ze dřeva, tohle bude ze dřeva, tohle. Tohle bude ze dřeva, tak. Tak. Asi se můžeme umístit už dveře, aby nám nepřekážely v inventáři. Tak, výborně. Teď jak to provedeme? Tady bude dřevo, tady bude sklo, tady bude dřevo. Tady bude dřevo, tak to bychom měli. Skočíme pro to sklo, abychom ho už tam rovnou pak mohli dát. Abychom se tím nezdržovali. No tak běhej, když máš jídlo, tak běhej. Tak tady je sklo, ale to je málo. Jo, tady jsou tabulky skla. Tady nic nebude, co tady? Asi nic, nevím proč mám tolik dveří. Pane bože. Hodně papíru, hodně dveří, hodně všeho. Tak, to bychom měli, tak, ups, ještě něco bychom to mohli udělat z cobblestone, takhle krásně, tak, takhle nějak by mohlo být ten bok, tak, hop, tak, tady uděláme sničenou okénko. No, ona nám to stejně nedá, takže si budeme muset asi dojít ještě pro písek, protože potřebujeme vlastně 6, že jo, tohletech. Ach jo. Proč je to takhle všechno komplikované? A já jsem dnes tak nepřipraven opět. Co takhle písek mít v bedně? Hodilo by se to? Jo, hodilo by se to. Tak, fajn. Co tady?
Dopeď se asi s tím. Jo, další Iron se nám vypal. Co tady ještě nějaký? No, nějaký Iron, no, všechny jsme přišli, jo. Který jsem měl zrovna u sebe na naší super výpravu do lávy. Fakt, ty. Jsem fakt nadšen z toho. Tak, co teď, co teď, co teď? Jo, takhle. Tady by mohla být taková jako zajímavá střížka, mě teď něco napadlo. Takže budou ještě okýnka takhle a takhle. Já mám u sebe 6 schodů, to znamená 2, 4, já potřebuji 7, 14 schodů. Jo, 14 schodů. A to sklo si vyzvednu už rovnou. A budeme ještě stavět. Jo, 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 tak. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Co schody, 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 schody. Tak, to by mělo bohatě stačit. Já se tam budu muset udělat taky nějaký pomocný komínek asi, pokud teď předpokládám správně. Tak. Jo, já jsem si to ale nechtěl dělat ze schodů. To jsem trošku potěňťoťoval. Ach jo, mám u sebe aspoň krumpáč, když už jsem to teda takhle blbě postavil. Nějaký mám. Když jsem o všechny své diamantové přišel. Ale co, jsou horší věci, si myslím. Stanou se i horší věci. Tak, to bychom měli. Takhle, jo, přesně takhle jsem si to představoval. Teď jdeme na sklo. Sklo. Tady je hotové, tady není hotové. Takhle a tady to musíme dodělat. Takhle, super. A z čeho bude střecha? Ze dřeva? Jo, moment, my musíme dát ještě pak ty střechy z druhé strany. A taky by to chtělo vevnitř osvětlit, pokud se nepletu. Jinak si mě tady začnou spavnovat zase nějaký ty zrůdy. A všechny vesničany mě snědí. Což by nebylo dobrý. Takže co já to potřebuju? Světla jsem si chtěl udělat, jo, přesně tak. Uhlí mám tam někde v peci, předpokládám správně. Jo, ještě tady mám uhlí a mám tu i tyčky, super. A tak běhej. Zase se ti nechce běhat, lenochu. Ty lenochu, lína. A to bude spousta torček, super. To nám pak ještě zbyne na osvětlování vesnice něco. Aby to bylo důkladně a dokonale osvětleno. Jsem taky říkal, že bych mohl sem ještě hodit torčku, že když tady byl ten zombík. A nevím proč, se tady jako spavnu. To fakt nechápu, navíc jsem slyšel někde zombíka, takže on bude asi někde dole. Pokud teda předpokládám dobře. Nebo tady v té střeše nahoře. To je taky další možnost. Ale pochybuju, protože jsem to tam taky osvětlil, takže... Takže nevím, kde je chyba. Takže takhle by to mohlo stačit možná. Zavřeme dvířka. Tam nám roste další dýně. Tak, my se na tu střechu asi hupsneme. Tak. Pokud se nepletu, tak domeček je hotový. Myslím si, že to nevypadá až tak nejhůř. No, vypadá to prostě tak, jak vypadá vesnický domeček. Asi tak bych to řekl. Tak. Víte, co mě teď tak jako napadá? Když jsem tady teď pracoval s tím pískem, tak vlastně vždycky z písku padá pazourek, pokud se nepletu. A když mám teď u sebe takhle, kdybych měl u sebe 3 písky, ale vezmu lopatu, tak mě vypadnou 3 písky. Já ty 3 písky zase postavím. No vlastně je pravda, že když vykopu pak písek a vypadne z něj pazourek, tak vlastně ten písek jakoby, nebo ten štěrk, ne písek, ten štěrk vlastně jakoby skončí, že jo, protože se z něj stane ten pazourek. Aha, takhle to je. Jsem si myslel, že bych mohl do nekonečna těžit jeden písek a padal by z něj furt pazourek, ale to asi ne. Takhle to asi v Minecraftu nefunguje. Vesničaní, super, že z vás tady už je tolik, to je super.
Jen se množte dál. Množte se a meditujte se, ano. Ať jste hodní. Tak, slunce nám zapadá a já si myslím, že pro dnešní díl by to asi stačilo, protože jednak to byl takový failový trošku díl a jednak to byl ještě prostě takový celý to bylo rozkmotřeno. Nevím, no, prostě zvláštní díl, ale nevadí. Nějak jsme ho si myslím odehráli a do příštího dílu připravím zase nějakou stavbu nebo tak něco. Takže se určitě máte na to na co těšit. Já vám děkuji za pozornost a za shlédnutí a za lajky a podobně. A u dalšího dílu se budu těšit. Mějte se fanfárově a čau čau.